Lékařem a zdravotníkem, fyzioterapeutem paní Jiřina Osičková. V 68. minutě utkání obdržel žlutou kartu hráč hostů s číslem 6 Petr Heinz. Číslo 12 hostů Marek Krátký a obdržel od rozhodčího žlutou kartu. Láme to prokletí domácího mužstva, proměňuje jak jinak než k pravé tyči poslední střelu a domácí FK Mohelnice vítězí na pokutové kopy v poměru 5-4.